Takhle vypadají filmy bez speciálních efektů, například záběry ze zákulisí Avengers, Muže z oceli, Pirátů z Karibiku a mnoha dalších. Dlouho před soudním dramatem Johnnyho Deppa byli on a Orlando Bloom zaneprázdněni bojem proti zombie žralokům na potápějící se lodi. Jediný problém je, že zombie žraloci se těžko schánějí, takže tým pro vizuální efekty Pirátů z Karibiku si musel vystačit s obrovským modrým pozadím, hydraulickou lodí a spoustou představivosti. Tom Holland si zahrál ve filmové adaptaci hry Uncharted, jejíž úvodní scéna začíná nebezpečným pádem z nákladního letadla bez padáku. Člověk by řekl, že Spider-Man zvládne vzdušnou akrobaci levou zadní, ale produkce raději využila lana, obří hydraulické rameno a modré plátno, aby se tento riskantní kousek podařilo natočit bezpečně. Tahle ikonická scéna z filmu X-Men budoucí minulost ukazuje Quicksilvera, jak běží zachránit své kolegy před střelbou rychlostí 280 km za sekundu. Aby filmaři vytvořili tuto nadzvukovou sekvenci, natočili Evena Peterse, jak běží na běžeckém pásu, a zkombinovali to s otáčivým záběrem, který zpomalili. A výsledkem bylo toto mistrovské slow motion dílo. Tahle scéna z Johna Wicka 3 se nemohla natáčet na skutečné silnici. Místo toho štáb použil makety motorek, zelené plošiny, složitý systém LAN a několik lidí v zelených oblecích, kteří pomáhali Keanu Reevesovi v boji s protivníky během zpomalených záběrů. Dokonce měli i člověka, který Keanovi foukal do vlasů, aby vznikla iluze jízdy. A když už zde byl zmíněn Spider-Man, přemýšleli jste někdy, proč vypadá váš oblíbený pavoučí hrdina tak dobře? Je to hlavně díky modrým plátnům a bojovým scénám, které vypadají dobře jen z určitého úhlu. Navzdory všemu, některé z akrobatických kousků Toma Hollanda jsou opravdu působivé. Když se herci vrátili do světa Jumanji, bylo jasné, že většina scén z džungle je příliš nebezpečná na to, aby se dali natočit ve skutečnosti. Navíc, kde byste na poslední chvíli sehnali stádo rozzuřených opic? Proto štáb použil kreativní kulisy s modrým plátnem a pokročilé CGI efekty, díky kterým vzniklo vizuálně působivé dobrodružství. Tak jo, předveďte se! Avengers Endgame, jeden z největších filmů všech dob, byl skutečným mistrovským dílem vizuálních efektů a CGI prostředí. Tvůrci museli nejen vytvořit speciální schopnosti a kostýmy pro stovky superhrdinů, ale navíc vše zasadit do prostředí apokalyptické pustiny. Musím ale přiznat, že jsem čekal, že Thanos bude trochu vyšší. Místo toho, aby Jasona Momou učili dýchat pod vodou, štáb filmu Aquaman sáhl po kreativních vizuálních efektech, díky kterým DC superhrdinu přivedli k životu. Pomocí světel, LAN a technologie snímání pohybu dokázali scénu natočenou na souši přenést přímo do bájné Atlantidy. Superman z filmu Muž z oceli v každém dítěti probouzí touhu létat, ale tajemství schopnosti tohoto superhrdiny spočívá v lanech, kladkách a týmu lidí, kteří tahají za nitky. Ve skutečnosti není rychlejší než kulka, jen to tak vypadá, když zrychlíte záběr. Mrakodrapy možná nejsou skutečné, ale jeho břišáky rozhodně ano. Asi vás nepřekvapí, že dinosauři v jurském světě nejsou skuteční. Správně, téměř všichni jsou kompletně CGI, tedy skoro. Nechci vám kazit iluzi, ale tito děsiví velociraptoři jsou ve skutečnosti jen chlápci v šedých trikotech a přilbách raptorů. Chris Pratt pak většinou jen předstírá, že před ním stojí dravá bestie. A co takový T-Rex? Ten je kompletně počítačově generovaný. Ve scéně z filmu Světová válka Z hází Brad Pitt granát v letadle, aby se zachránil před zuřivými zombíky. Místo toho, aby riskovali životy stovky komparzistů ve výšce 10 kilometrů, využili tvůrci model letadla, větrné kanóny, lana a obrovské zelené plátno k vytvoření této epické scény. Při hrané verzi Aladina od studia Disney bylo jasné, že bude náročné oživit všechny magické prvky příběhu. Od létání na kouzelném koberci až poběh skrz jeskyni zázraků, tvůrci použili modré plátno, skryté podpěry a speciální kostýmy pro snímání pohybu, aby přivedli k životu Džina v podání Willa Smitha. Postavit obrovskou zeď je nad síly většiny filmových štábů a možná i některých prezidentů. Proto tvůrci filmu Labyrint sáhli po extrémně realistickém CGI, aby vytvořili tyto masivní stěny bludiště. Ve skutečnosti byly postavené jen malé části jako vzory, zbytek byl kompletně digitální.
Disneyho remakeu Krásky a zvířete se děsivý prokletý princ změnil v hrozivou bestii. Ve skutečnosti to ale byl jen herec v obleku pro snímání pohybu. Těžko říct, jestli měl na sobě vycpávky, ale ty stehna jsou fakt monstrózní. Scéna s divokou řekou v Hobbitovi byla pořádně nabitá. Divoký proud, skřeti střílející šípy a máchající meči a do toho trpaslíci snažící se udržet ve svých sudech. Stačí vyměnit zbraně za zelené pěnové nudle, přidat pár dobře načasovaných cákanců vody a máte dokonalé říční dobrodružství natočené v ateliéru. Za hladkou animací Želv ninja by asi málo kdo čekal, že pod ní jsou 4 herci v oblecích pro snímání pohybu, kteří nosí pěnové krunýře. Mazec! Od robotických pomocníků, které jsme viděli ve filmu Kingsman, Zlatý kruh, nás možná ještě pár let dělí. Tým, co dělal vizuální efekty, ale použil herečku v zeleném kostýmu, aby vytvořil přesvědčivého CGI robota. Dokonce měla kolečkové brusle, aby její pohyby vypadaly co nejvěrohodněji. Film plný inteligentních opic je noční můrou pro každého, kdo dělá vizuální efekty. I když se může zdát, že sehnat pár lidí, co se budou chovat jako opice, není těžké. Přidat na ně digitální vrstvy ze snímání pohybu už je pořádná fuška, ale ten výsledek za to rozhodně stojí. Při sledování planety opic člověk skoro nepozná, že pod těmi efekty jsou jen herci v šedých oblecích, co si hrají na opice. Matrix byl jedním z prvních filmů, který opravdu využil vizuální efekty a filmové triky způsobem, jaký do té doby nikdo neviděl. Právě díky němu vznikl slavný Bullet Time. Scéna, v níž Neo uhýbá kulkám na střeše, byla natočena s pomocí zeleného plátna, několika pohyblivých kamer a LAN, která ho držela ve vzduchu. Co se týče superhrdinů, Captain Marvel by se dala označit za pořádně OP. V arzenálu má téměř každou superschopnost, jakou si umíte představit. Oživit ji na velkém plátně byl pro tvůrce vizuálních efektů splněný sen. Pokud je výstup na Mount Everest jedním z nejtěžších úkolů v životě, je pochopitelné, že filmový štáb nestál přímo na jeho vrcholu. Místo toho postavili základní tábory pod obřím zeleným pozadím a nebezpečné přechody přes ledové jeskyně nebo výstupy na skalní vrcholy natočili v pohodlí klimatizovaného ateliéru. Oblíbený americký superhrdina Captain America potřeboval při natáčení občanské války trochu pomoct s některými svými nadlidskými kousky a do hry přišly šikovné praktické i vizuální efekty, když zrovna holýma rukama nezastavuje vrtulník, skáče třeba o 2 patra výš rovnou do otevřeného okna. Když se pustíte do hraného remakeu příběhu, ve kterém vystupuje jediná lidská postava, čeká váš VFX tým pořádná výzva. V Disneyho knize Džunglí z roku 2016 tak například herci v modrých kostýmech nahrazovali opice, které pak byly do scény doplněny digitálně. Medvěd Baloo byl prostě jen režisér sedící v bazénu a Mowgli musel předstírat, že ruční loutky kolem něj jsou skutečná divoká zvířata. Aby se věrně zachytilo chování, pohyb a gesta věrného psa ve filmu Volání divočiny, použil tým vizuálních efektů herce v obleku se sledováním pohybu, místo aby cvičili skutečného psa. Hodnej pejsánek. V Disneyho filmu Zloba byla Angelina Jolie napůl uchvatná a napůl děsivá, ale vytvořit její vzdušný let do bitvy a akrobatické souboje by nebylo možné bez modrého plátna, složitého systému otáčivých postrojů a celého týmu techniků v modrých kombinézách.